Kozlovice u Frýdku Místku pořádali jako každý rok svou obecní slavnost. 8. září se v areálu hasičské zbrojnice mohli diváci těšit na vystoupení Petra Nadě. Program ovšem odstartoval již v odpoledních hodinách s kapelou Medvěd 009. Obec Kozlovice podporuje mnoho spolků a sdružení, které se pak podílejí na tvorbě programu těch nejrůznějších akcí. Představilo se zde například sdružení Sport pro všechny Kozlovice s tanečním vystoupením dívek. Kinologická výcviková organizace měla připraveny ukázky poslušnosti psů, soutěžních disciplín i výcviku při zadržení pachatele. Ve valašské dědině nemůže chybět soubor dechové hudby a už vůbec ne valášek. Divadelní společnost Kozlovice měla tentokrát připravený krátký seminář, který odkrýval tajemství dědiny valašských vojvodů. Základní a mateřská škola se prezentuje pěveckým sborem, který pravidelně vystupuje na všech akcích. Žáci se představili také s hudebními nástroji, ale na tradiční cymbál zahráli až valaši. Počasí přálo a program přilákal celé Kozlovice. Největší hvězdou večera byl Petr Nať, který rozpohyboval a rozespíval nejen své fanoušky. Pro Českou regionální televizi Eva Ilková. Stále ty jsi, tento lehký.